Dobrý večer. Všichni tady, jak vás vidím, tak studujete nebo jste studovali. Někdo víc a někdo míň. A zažili jste, stejně jako já, jsem zažil spoustu krásných okamžiků a spoustu takových těch silných okamžiků. Já jsem v průběhu svého studia zažil jenom o málo více deprimujících okamžiků, než byla práce na společných projektech. Na projektech, které nám někdo na začátku semestru do skupiny zadal a měli jsme na nich pracovat. Vždycky se našel nakonec ten aktivní blbec, často jsem to byl já, a často ne, kdo to celé udělal. Ten tým nikdy nefungoval a celé to bylo rozházené. Nebyl problém ty lidi na začátku, na první týden namotivovat, ale potom každý ve čtvrtek musel doma umývat nádobí a vlastně se nebylo kde sejít. A tak bych se chtěl dneska zamyslet, jestli ve společnosti sítí, ve které žijeme, je tady ten jev velký nebo malý, jestli je důležitý nebo nedůležitý a jestli se s tím dá něco dělat a co by nám to mohlo přinést. Jak jsem řekl, žijeme ve společnosti sítí. Co to jsou sítě? Sítě nás obklopují a jsou všeho možného druhu. Jsou to samozřejmě sociální sítě, jsou to různé internety, jsou to mobilní sítě, jsou to sítě společenství nějakých vlastnictví firem a tak podobně. Ale co nám to říká? Co nám to ukazuje? Dnes, dřív, více než kdykoliv jindy dokážeme pracovat s sociální mobilitou díky sítím. Vertikální struktury se mění na hierarchické. Všichni jsme si tak nějak trochu rovnější a všichni tak máme nějaký přístup k těm informacím a tak podobně. To jsou ty krásné okamžiky. Pak jsou takové sporné okamžiky. Já když jsem jel sem do Jinonic, tak jsem jel autobusem a vyslechl jsem si díky mobilním sítím skvělé vyprávění jedné mladé dívky a jejich pikantnosti ze sexuálního života. Určitě by vás to bavilo a strávili bychom tady hodinu a půl. Já jsem potom musel v Jinonicích vystoupit. A pak jsou tady věci, které ty sítě, které jsou sporné, jestli jsou dobře nebo špatně. Každopádně jedna důležitá věc, kterou nám společnost sítí dává, je možnost žít neustálý karneval. Pořád dokola, dokola a dokola. Co to je karneval? Karneval a možná jako sociolog bych řekl, karnevalová soudržnost je takový jev, takové to, když poznáte nové lidi, přijdete na první hodinu tance zadarmo, no ale potom ta druhá je placená, už musíte opravdu tančit, takže radši jdete hrát rugby, které je taky zadarmo, ale potom si vlastně řeknete, že byste chtěli malovat. Tak to je ta karnevalová soudržnost, to, jak můžete začínat pořád znova a znova a znova. Často je tady ten jev spojený s něčím, co se jmenuje, nebo nemenuje, zkrátka, jsou to věci, jakože lunetik dohráli. My jsme tak všichni rádi měli lunetiky a bylo to naše srdcová záležitost, jenomže oni potom dohráli a za týden přišla jiná chlapecká kapela, takže už jsme na ně neměli čas. Sparta skončila hrát hokej a v Nagánu jsme ale stejně vyhráli, no a co se stalo za týden? A takhle pořád žijeme nějakým způsobem karneval a já se ptám, jestli je to nutné, nebo proč to tak je. Podívejme se na něco, co je koncept sociální dynamiky. Tahle ta osa nám říká, podívejte se, jak se máme rádi. A ta druhá osa nám říká, jak dlouho spolu jsme. A je to tak nějak přirozené. Ten karneval nám umožňuje, a díky tomu, že žijeme ve společnosti sítí, můžeme neustále vstupovat do nových a nových sítí s novými a novými lidmi za poměrně nízkých transakcí. Ty transakce nikdy nebyly nižší v historii lidstva. A proto my pořád znovu prožíváme ten karneval. Přicházíme
a abychom se seznámili s novými lidmi, ale dřív než začnou ty problémy, tak odcházíme. Stejně jako v karnevalu. 3 dny bezelstné zábavy, ale kdo potom bude uklízet? A to je možná trochu ten problém, ve kterém žijeme, protože karneval nejenom, že je hravý, ale je zřetelně netvůrčí. Je prostě jenom je to jenom zábava, takové pozlátko na povrchu a my ho můžeme prožívat stále znova. To je strašně fajn, ale nic nám to nedává. Vytváří to jenom pouta bez nějakých závazků. To opravdové, když pracujeme na nějakých projektech, začíná až mnohem později. Když se ta skupina sformuje a začíná pracovat a má nějaký drive, teprve tam vznikají ty školní projekty. Tady v tom momentu je ta skupina nejproduktivnější. A samozřejmě nám jde i o to, co skončí, co je potom, co je na konci a k tomu se málo kdy dostaneme, protože pospícháme. Proto my máme to puzení nakonec ty věci dokončit a dodělat a zakončit, protože teprve tady vzniká něco, čemu můžeme říkat přesah. Je to ten sociální kapitál, který sociologové dobře znají. Jsou ty kontakty, ty vazby mezi lidmi a všechno to ostatní. Teprve až v té poslední fázi tady to potkáváme a nacházíme. Ale kde jsou školní projekty? Občas se stane, že jsou takové trochu karnevalové, že jsme nadšení. Ale většinou je to tady. Na začátku je to špatné a potom je to ještě horší. A my nevíme, co s tím. A tak se strašně nemáme rádi. Ta skupina se rozpadá, protože ani nevznikla. A potom teda se najde někdo, kdo to nakonec udělá. A my jsme všichni rádi, že to máme za sebou. A už s tím nechceme dál mít nic společného. Všechno tohle souvisí s procesem individualizace. My zůstáváme sami. Halo. Ano. A nemáme lidi, na které bychom se mohli obrátit, když něco potřebujeme. A tak vyhledáváme psychology a psychiatry, abychom si s nima mohli popovídat, protože vlastně nemáme s kým. Co s tím? Já nemám žádný plán, nemám žádnou příručku, ale takových projektů jsem několik udělal a chtěl bych říct, co si myslím, že funguje. A není to jenom o projektech ve škole, ale je to i o projektech různých neziskových a volnočasových. Najděte si v té skupině cíl, který překračuje tady ten konkrétní úkol, to, co vám zadává vyučující. Řekněte si, co od toho čekáte. Setkávejte se i mimo školní prostředí. Setkejte se ve volném čase a zjistěte, co ti druzí lidé umí. Překročte ten jeden projekt, ten jeden předmět a třeba poznáte, že ten člověk sice neumí moc dobře dělat v Excelu, ale umí krásné PowerPointové grafy nebo obrázky s roztomilými dětmi. Najděte si čas zajít spolu na večeři nebo na jídlo. Prosím vás, pivo nefunguje z nějakého důvodu. Je potřeba zajít na jídlo a jíst spolu. Najděte si lídra, najděte si člověka ve středu vás, který vás povede a respektujte to, že on stráví půlku nebo 2/3 svého času jenom tím, že bude dohlížet na to, že všechno funguje a že ty věci koordinuje. Nestrácejte čas tím, abyste vytvořili nové logo, webové stránky nebo PowerPointovou prezentaci. To je oblíbený únik. Již několik projektů jsem strávil měsíc nad tím, že jsme hledali nové logo, protože to staré nebylo dostačující a pak nezbyly síly na to udělat, ale měli jsme to logo, takže už jsme to udělat museli. A nejdůležitější věc je, zapomeňte na to, že existují nějaké webové aplikace, které to workflow, tu práci udělají za vás. Neexistují. Vyzkoušel jsem snad úplně všechny. A nefunguje to. A na závěr je
poslední. Moje rada je, uvědomte si, že čas, který máte, je řečeno slovit Jackie Chana jenom hrst listí ve větru, se kterým si můžete manipulovat, jak chcete. A prostě si buď to ten čas najdete, nebo nenajdete. To všechno vám samozřejmě nezaručí, abyste vytvořili nějaký delikátní a geniální projekt, ale pomůže vás to nasměrovat k něčemu. Já neumím dávat přesné návody, každý tým je trochu jiný a každý projekt je trochu jiný. Ale chci říct, že to nejdůležitější není v tom projektu, ale na závěr. Je to to, co vám ty lidé dají, ti lidé, kteří vám zůstanou. Samozřejmě se, až projekt skončí, nebo až ten semestr skončí, všichni rozprchneme a celá v duchu sociálních sítí a společnosti sítí budeme pracovat na něčem jiném s někým jiným a někde jinde. Ale až budete potřebovat práci, až budete potřebovat poradit, tak se na ty lidi můžete obrátit. A třeba tam prostě bude jeden z těch lidí, který, když vám bude zle, tak zruší rande a přejede půl republiky, aby mohl být s váma. A to je všechno, co jsem chtěl dneska říct.